Dámy a pánové, jsme tohle dnešního nového videa a v dnešním videu vzpomínám novinky, který máme akorát před updatem, než přijde nová spolupráce. Paramount podepsal smlouvu s Fortnitem, k tomu se dneska dostaneme nový Icon Series emote, nové změny na mapě, v dnešním videu vzpomínám teda na nové informace, jestli se videjko bude líbit, budu rád, že když like a odběr a pojďme se na to teda společně podívat. Nejdůležitější novinka právě z dnešní neděle 9.1. je to, že Fortnite podepsal novou spolupráci, a to s Paramountem. Je to firma, která dá se říct vytváří filmy, má práva na hodně, hodně postav, který by se Fortniteu chtěl, a dokonce se potvrdila jedna spolupráce, která přijde do Fortniteu. Teď ti řeknu všechny věci, které můžou díky té spolupráci přijít do hry, a to jsou Ninja Turtles, který jsou potvrzený v tomhletom klipu, že brzo přijdou oficiálně do Fortniteu. And I do like Fortnite. And now I Fire Monkey watches our podcast, so he cares about Fortnite. So, I did get told, so we were talking about Paramount Plus, obviously, or Paramount because of the Halo show and whatever. I've been told that apparently Paramount has signed a deal with Epic to bring properties to Fortnite. The main one that I had heard about was the Teenage Mutant Ninja Turtles coming to Fortnite, which would be amazing. Takže to byly Želvy Ninja, 4 postavy měly přijít do Fortnite, to je tím klipem potvrzeno. Dále, co může přijít do Fortnite, jsou Transformeři. Transformers, víme, známe auta, který se potom mění do roboty. SpongeBob díky tomuhle taky může přijít do Fortniteu. Star Trek, Sonic vychází nový film, což naznačuje to, že právě podepsali akorát i tu smlouvu, protože Sonic, chápeš, přijde do hry, tím pádem to stihli akorát. Pak je Path Patrol, to je nějaká, myslím, že hra, nejsem si jistý. Kung Fu Panda, to všichni známe z dětství, podle mě. Top Gun, to tolik nevím. A Mission 1, jo, takže to jsou základní nejznámější právě věci. Filmy, seriály a takové věci, které právě díky tady té spolupráci se podepsala, může přijít do Fortnite, což myslím, že nice, protože já bych strašně chtěl Sonika, Želvy Ninja, kámo. Z dětství, když jsme koukali ráno vždycky na seriály, takže to bude bomba, jestli tady ty skiny přijdou do hry, ale Želvy Ninja jsou potvrzený, že by měly přijít. Právě tenhle ten cápek potvrdil i to Naruto, že přijde do Fortnite, to se potvrdilo, ale potvrdil i pár dní dozadu, že přijdou spolupráci s Xboxem, a tam je potvrzeno, že přijde Doom do hry a kupa další Xbox her. Tady tyto jsou určitě důvěrohodné zdroje, takže se brzo těch her, tady těch skinů dočkáme ve Fortniteu. Další, co bych chtěl zmínit, tak Fortnite ne líknul, ale našel se tenhle ten emote, který brzo přijde do hry, je to novej Icon Series emote, je to Tuňak Tun, takže tady ho uvidíš, to myslím, že copyright. Takže takhle vypadá, myslím, že jako pohodička, není to nic extra, ale ok, bude stát už tak 500 výpak, co byste chtěli koupit, mělo by být do pár dní v shopu. Protože už se blíží update, nový update má přijít v úterý, to není potvrzený, ale měl by přijít, protože jak vidíte, spolupráce už mizí ze shopu a takové věci, takže brzo bude v shopu. Tady, co teď můžeš vidět, je extra obrázek, ve kterém vidíš všechny skiny, který mají update ikony a ještě nebyly v shopu, to znamená, že ty skiny můžou být kdykoliv v shopu. Samozřejmě tam vidíš Travis Scotta, Madcap je brzo v shopu, různý glidery, pickaxy, v rap je tam OG Black Widow pickax, takže ty glidery, to je prostě zhrnutí obrázku skinů, který jsou docela OG, nebyly dlouho v shopu a můžou se vrátit do shopu, jako víme, že každý den docela teď Fortnite vrací nějaký OG věci, takže tohle ten obrázek, když tak si to stopně, podívej se, co může brzo být v shopu. Až takhle na závěr videjka, v Greasy Grow aktuálně, to aktuální novinka, stará 10 minut, se objevilo nové IO lokace, což už myslím, že bude druhá nebo třetí, jo, druhá to je, to znamená vždycky po třech dnech se objevují další IO lokace, takže další IO lokace na mapě, můžeš se tam jít podívat. Pro dnešní video to je všechno, doufám, že se ti video líbilo, je tak jako shrnutí novinek, informací, není toho až tolik, musíme počkat na update, který by měl být s největší pravděpodobností v úterý, takže tak a uvidíme se u dalšího videa, zatím ahoj.